Výstava amatérských fotografií je k vidění v Olomouckém vlastivědném muzeu až do konce června. Návštěvníci tady najdou nejlepší snímky z 44. ročníku Národní soutěže fotografie, která proběhla 18. května v Olomouci. Je to soutěž, kde posílají fotografové, kteří se tu svou tvorbou neživí. Nechci říkat přímo amatérští fotografové, protože ta hranice mezi amatérskou a profesionální fotografií je velice tenká, takže spíš to uvádíme tak, že je to soutěž pro fotografy, kteří se svojí tvorbou neživí. Fotografové mezi sebou soutěžili v 9 kategoriích. V té kategorii těch mladých studentů, mladých, je tam kategorie do 15 let a do 25. Ty nebyly omezeny nijak. Ale ta další kategorie, už se potom dělily ty kategorie na různé žánrově různé oblasti. Jo. Pak tady byly ty kolektivy a byl tady významná kategorie ten experiment. Letos se do soutěže přihlásilo 196 fotografů, kteří poslali celkem 1543 fotek. O vítězném snímku z jednotlivých kategorií rozhodovala porota. No, určitě mě zaujala tato kolekce, která je, jsou to nalezená zátiž, jsou to jakési fragmenty minimalistické fotografie, které mě velice zaujaly tím, tou svojí grafickou, grafickým pojetím. Porota letos se skládala ze 7 členů a jsou to opravdu jako významní fotografové, jako Jindřich Štrajt, Dana Kindrová, Petr Zatloukal, je tam třeba i teoretička fotografie Věra Matějů. Takže ta porota má opravdu velkou úroveň a myslím, že fotografové, kteří jsou vybráni na to soutěž, opravdu můžou být hrdí a je to prestižní záležitost. Díky tomu, že se to rozdělilo do těch kategorií, tak jsme mohli posuzovat jednotlivé kategorie a tam už se to trošičku zužije, ten pohled na tu danou fotografii. Ale i přesto posuzovat fotografii nebo jakékoliv výtvarné umění je docela taková těžká věc, protože je to věc emocí. Takže je potřeba vždycky v té porotě najít jakýsi konsenzus, který se podařilo vždycky najít. Takže si myslím, že to dopadlo velmi dobře. Soutěže se mohou zúčastnit všichni nadšenci fotografie každého věku. Mě zrovna zaujal právě ten můj snímek, kdy dvě dámy spolu šuškají, protože jsme zvolili téma komunikace. Takže komunikace mezi dvěma dámama a tady mám třeba komunikaci, jak ukazuje právě zase na někoho, kdo co jako má dělat nebo nemá dělat. A toto je snímek právě našeho kolegy z Litovle, který zase komunikace, má v ruce telefon, je oblečená v zimním oblečení a tam je dáma v plavkách. Kateřina Herelová, Televize Morava.